Tak, dobrý den, vážení diváci. Dneska tady mám na povídání Honzu Korala a mám na ní připravených 5 takových, řekl bych, až základních otázek. Jestli dovolíš, pojďme rovnou na to. Tak jsem s tím. Tak první otázka. Jaký je tvůj sen v životě? Vlastně, jaký je tvůj cíl, čeho bys chtěl dosáhnout? No, tak jako všeobecně ty cíle se dají dělit nějaké dlouhodobější a nějaké krátkodobější. A když to vezmu do toho největšího nebo nejdůležitějšího, tak je dobrý se na to podívat jako na nějaký celoživotní cíl. Zkrátka z toho pohledu, jako, jak se budu dívat na život v momentě jeho konce, v momentě jako svého odchodu z tohoto světa. A tady hodně napomůžou ty zkušenosti s lidma, kteří už mají ten život, tak říkajíc, téměř za sebou, jako jakým způsobem přemýšlejí, jak se dívají na svět. A z tohohle z toho mi tady vychází takový ten jako konečný cíl, který by se dal asi velmi, nebo nejstručněji pojmenovat tak, jako mít ze života dobrý pocit, že ten život za to stál, že jsem v tom životě udělal všechno, co bylo v mých silách, tak, abych z toho životu měl dobrý pocit. A teď otázka, že co to znamená, jak žít život, aby jsme si jeho výsledky mohli být spokojeni. A to už potom je jako individuální, že jo? A to znamená, pak jako přichází otázka, co mě jako nejvíc, co mě osobně nejvíc v tom životě uspokojuje. Že obecně se dá říct pro člověka jako žít tak, jakože sám sebou. Takže pak to vede k tomu, k té otázce, jako co jsem vlastně zač, jako proč jsem tady na tom světě, proč mám, nebo proč chci tady na tom světě žít, co tady všechno chci udělat, vykonat. No a to už se to potom můžeme dostat k nějakým jako konkrétnějším cílům. A i když to bude pořád všeobecný, ale tak se můžu podívat na to, proč jsem tady v té zemi, jaká je tady situace. A pro mě jako člověka je důležitý, jak společnost funguje, což znamená, v jakém druhu společnosti jsem, jaká je tady kvalita života. A mě by určitě uspokojilo, nebo vždycky mě to nějak jako potěší, když se mi povede udělat něco užitečného, aby kvalita života v naší společnosti se zvýšila nebo zlepšila. Mm-hmm. Takže jestli jsem dobře pochopil, tak vlastně ten tvůj cíl, nebo to, co tě vlastně naplňuje, je, když se ti podaří nějakým způsobem zharmonizovat společnost, nebo prostě vytvořit nějaký pokrok tím správným směrem z úrovně přesávání, kde je to. Ano. Prostě snažím se nějak působit na kvalitu života obyvatelstva, v ideálním případě aspoň v naší zemi. Takže ten ultimátní cíl by vlastně byl vytvořit nějakou úplně... Abych neřekl vytvořit, prostě přispět k tomu evolučnímu posunu. Velmi stručně řešeno. Dobrá. A co se dá potom udělat jako mnoha způsoby. A tady k tomu mě pro ujasnění napadá doplňující otázka. Dokážeš ještě vzpomenout, když vlastně byl starý Honza Korál, jestli to měl... Starý? Jak no, že teďko nějakým způsobem, nebo asi nepředpokládám, že se narodil a jo, celý život vlastně... Mladý. Se, ano, mladý, ale ve svým podstatě dozadu v čase. Kdy vlastně ten cíl teďko mi přijde směšný, ale ten mladý Honza Korál ho měl, jestli... Kdy jsi na nějaký jako vzpomněl, klidně i více rozpátky, když třeba jsme byli malí, jak se chtěli být kosmonauti, jo, a
pak to pokázalo a teď vydělala peníze a jsi na dovolený. Já si myslím, že tuhle tu touhu jako zlepšovat život nějakým způsobem, to jsem měl v sobě docela dost brzo. Mm-hmm. Jo, myslím si, že si to můžu uvědomit třeba až do nějakého věku, třeba 10-12 let. Jo? Mm-hmm. A to se v té době projevovalo mým zájmem o svět, to znamená, že jsem hodně četl, hlavně teda, no, vlastně všechno, jo? Co znamená třeba různý encyklopedie nebo různou naučnou literaturu ze všech možných oborů, historie, věda, všeho druhu, ale samozřejmě i literaturu, která byla v té době jako obvyklá, dostupná pro mě, že takový ty nejzajímavější vzory byly knížky od Žila Verna, od Karla Máje, později třeba od Isáka Asimova. Mm-hmm. Takže různý dobrodružní příběhy. Mm-hmm. No a jo, představoval jsem si v té době, že ten pokrok společenský bude třeba prostřednictvím technologického rozvoje, což jsem teda v tom v dalším věku, dejme tomu třeba kolem těch 20-25 let, tak jako postupně začal zjišťovat, že technologie jaksi zdaleka nestačí, nebo zkrátka víceméně není jádrem problému, že jaksi technicky by šlo vyřešit jako velké množství problémů, které v té naší společnosti v současné době máme, ale že samozřejmě daleko větší problém jsou vůbec řekněme, struktura vztahů ve společnosti. Mm-hmm. To mi stručně řečeno. Jasně. Což já jsem se tam chtěl dopítit k nějakému tomu konkrétnímu nebo dílčení. Možná ještě k tomu dám nejenom struktura vztahů ve společnosti, ale potom i řekněme, stav psychiky jednotlivců, jo, ze kterých se ta společnost skládá, nebo stav a jejich funkce a tak dále. Mm-hmm. Takže tady je obrovské množství nebo oblastí, na kterých je možný pracovat. Tomu naprosto rozumím. Mm-hmm. A já se snažím vlastně vytáhnout, co Honza Korál, ne je co společnost nebo tak, což jako nic proti ničemu. Takže to, co jsem tam vlastně pochopil, tak třeba jedna z těch věcí, na který se dřív kládl důraz, nebyl to ten ultimátní cíl, ale ten dílčí cíl byl, že třeba ty technologie můžou pomoct a pak najednou Honza Korál zjistí, že vlastně to není celý obrázek, nebo dokonce to může v sobě skrývat i nějaký nešváry, nebo jak to říct. Super, tak pojďme k další otázce. Co pro tebe znamená národ? Co stát? Tak. Já když jsem během toho svého dospívání, asi tak jako každý člověk nebo většina lidí, tak jako jsem si snažil odpovědět na otázku, jako kdo jsem, tak ta velmi, nebo nejstrušnější odpověď na to, kdo jsem, je člověk. A teď se to dál upřesňovat. Takže jsem se tady narodil v nějaký zemi, v nějakém národě a já to beru jako, že tohleto je místo nebo prostor na té zemi, který mám na starosti. Za který teda jsem dostal nějaký práva a povinnosti, který teda můžu si nějak, jako, buď si jich můžu chopit nebo nemusím. Takže já si dovedu představit, nemám naprosto žádný problém s tím se stotožnit s jakýmkoliv jiným národem nebo jinou rasou a tak dále. S jinou kulturou, co znamená v rámci toho, že sám sebe chápu jako člověka, tak chápu jako lidi všechny další národy a kultury. Ale tím svým místem, narozením a tou kulturou a rodinou a rodičema, do kterých jsem se, tou kulturou, do kterých jsem přišel, tak to chápu tak, že když jsem tady, tak mám možnost, a nejenom tomu, nebo povinnost
pracovat pro ten národ. Ale s tím, aby jsme samozřejmě byli nějak v harmonii s těmi ostatními v rámci možností. To chápu, protože konflikty samozřejmě nikomu nic nepřinesou. A asi víš možná i kam mířím. Nebo jestli... možná to ještě můžu upřesnit. Takže samozřejmě jako se snažím nějak porozumět tomu národu českému v tomhle případě, co je jaksi na něm specifické, zvláštní, co má, jaké má zvláštní dary vůči těm ostatním, a myslím si, že určitě bych na to dokázal odpovědět, nevím, jestli na to teďka prostor. To si myslím, že je vedlejší. Mě zaujalo to, že jsi vlastně zmínil, mám povinnost se o národ starat. Jak jsem říkal, to je o tom, jestli si tu povinnost chci vzít. Přesně tak, já jsem chtěl říct, jako, že povinnost ve mně evokuje, že vlastně někdo mi dal za úkol a já mám teda povinnost. Spíš to zbere, můžu říct, jako příležitost. Tak. Příležitost, no jasně. Což víme, trošku zmíním koncept společné bezpečnosti, tam je důležitá ta terminologie, takže právě když já vždycky si myslím, že ten obraz, který já třeba za tím slovem mám, vnímám, tak mi vlastně do té věty úplně nezapadá, tak považuji za prostě nutnost se dozeptat, aby jsme si ten obraz vyjasnili. Skvělý. A teď se ti zeptám, to byl vlastně národ, jakožto, dejme tomu, historicky sformulovaná kulturní jednotka, a co stát? Jak to jasně. Jsou to, určitě to není jedno a to též, že? Jak si ten stát, to je ta organizace veškerých těch institucí, počínaje parlamentem, ministerství a všemi státními úřady. A teď je jasný, že, nebo jasný, když se na to podívám vlastně z hlediska zase toho, jak jsem to chápal, řekněme, od dětství přes dospělost a podobně, tak jsem že jo, nejdřív vnímal, je tady teda nějaký stát, který nějak funguje, má nějaké ty instituce a představitele, a postupně jsem začínal chápat, že teda má nějaké funkce, které zajišťuje. No a jak teda asi v dnešní době čím dál tím větší množství lidí chápe, tak ten náš stát, a samozřejmě teda nejenom náš, ale dejme to mluví o tom našem, tak evidentně nezajišťuje všechny funkce, o kterých jsme si mysleli, že by je měl zajišťovat, tak je nezajišťuje způsobem, se kterým bychom byli všichni úplně spokojeni. A myslím si, že jako těch lidí, kteří jsou nespokojení s tím, jak náš stát funguje v současné době, je čím dál tím víc. A samozřejmě teď je možný, by se dalo jako mluvit o tom, jak celý ten stát vznikl, kdo ho vlastně vytvořil, kdo vlastně mu dal takovou strukturu a funkci, kdo ho vlastně ovlivňuje. Takže obecně stát, a nebo takhle, můžeme se na to podívat zase ještě do historie, zkrátka byly doby, kdy ty státy nebyly. A rozhodně ne v takové podobě jako dnes, že to má nějaký historický vývoj. Ale když se teda podíváme na moderní stát v dnešní době, tak ten náš byl, řekněme, zkonstruován nebo přestavěn v roce 92, kdy byla schválená nová ústava, respektive po rozdělení Československa, ještě tam byly nějaké změny. No a teďka vidíme, že ta ústava a celý ten politický systém, který je jaksi základem řízení státu, tak že ve výsledku není vlastně nenaplňuje tu funkci, že by byl jaksi projevem vůle občanů. Jo, že v ideálním státě by občané, aspoň to je teda moje představa, tak jak jsem si to já pro sebe definoval, by občané měli mít stát, aby jim zajišťoval funkce, které nemůžou naplňovat jako jednotlivci.
A když se podíváme na náš politický systém, tak je vidět, že vlastně tu funkci občané úplně vykonávat nemohou. Že ten stát náš v současné době a ta ústava jsou zkonstruovány tak, aby vlastně ten stát mohl být řízen zvenčí. Což teda zdaleka nemusí být a samozřejmě velmi často není k našemu prospěchu. Takže stát jako idea je rozhodně užitečná, nebo pokládám ji za užitečnou a smysluplnou, protože může, nebo vlastně je to jediný způsob, jak ochránit vůbec existenci národa a kultury. Jenom taková vzůvka. Užitečnou a dal bys tam i slovíčko nezbytnou? No nějaká forma státu, což znamená společné organizace, je nezbytná pro přežití nějakého společenského celku. To jsem se chtěl dostat. To je jako evidentní. A to, jaká ta forma by měla být, to vlastně si myslím, že by mělo být součástí široké celospolečenské diskuze, protože zastávám ten názor, že ta dnešní forma, tak jak je dnes, tak nesplňuje tu funkci, aby národ a naše kultura mohly perspektivně fungovat do budoucna. To si myslím, že je všem očividné. Bohužel. Všem ještě bohužel ne. Pravda, pravda. Ale pracujeme na tom, aby to tak bylo. Pravda, pravda. Super. Všechno? Nebo můžeme to tam? Já si taky myslím velice obsáhlý odpovědi. Pak tady mám takovou zajímavou věc. Kdyby si potkal své já o 20 let mladší, 30, 40, to už je jedno, jak každý to máme trošku, jsme docela mladíci, tak co by si, kdyby si mohl jednu věc si poradit, co by si poradil? No, když jsem o tom přemýšlel, tak mi z toho vyšla jako relativně jednoduchá odpověď a s tím, že bych vlastně sám sebe akorát jako povzbudil v tom směru, že prostě bych si dodal jako víc důvěry v tu cestu, po které jdu. Protože si myslím, že jaksi moje vnímání světa, nebo třeba vnímání mě sebe samotného, tak se vyvíjelo, řekněme, správným způsobem. A zkrátka snažil bych se nějak jaksi dodat tomu svému mladšímu já, jak si více důvěry v budoucnost. Dobře to děláš, díky směrem, tak nech se odradit. Jo, jo, něco v tomhle stylu, tak. Super. Teď je taková trošičku podobná otázka. Jaký si myslíš, že je vlastně smysl života? Tady se na to dá odpovědět buď úplně všeobecně, jako jaký je smysl života celkového, anebo samozřejmě individuálně, jaký je potom smysl mého života. Mm-hmm. Můžu určitě odpovědět na oboje. Já bych, jestli teda doplním, nemusí to být jeden bod, může to být více bodů, protože si myslím, že dokonce to více bodů je formulovat to do jednoho je téměř nemožné. A zůstal bych u toho obecného, a když tak na konci bychom mohli přidat tvůj osobní. No, tak když to vezmeme jako smysl života obecního, tak vlastně se nevyhneme otázce, jak vlastně ten život vznikl. Co a co vlastně život je. A na což taky nebývají jako naprosto jako jednoznačné odpovědi. A že, tak je tady, dejme tomu, materialistická teorie, že jaksi život vznikl z hmoty. A vtipný je na tom, že vlastně pokud bychom se na život dívali takto, tak že je to vlastně jako jen výsledkem pohybu nějakých molekul a tak dále. Teorie chaosu. Třeba. Tak tam se ta odpověď na ten smysl, proč tomu tak je, jako vůbec nedá najít. Že
Tomu souhlasím. A jestli můžu, no. Zkus úplně zapomenout na to, protože vlastně jaký ten smysl ty života vlastně definuješ, tak z toho už se potom bude dát velice snadno odvodit asi jaký no, ty z teorie vniku zastáváš. A jenom proto, aby jsme ušetřili čas, tak zkus jenom fakt ty smysly, no, protože to se dá odvodit. No a ale pokud se na život podívám jako tak, že ta podstata života je vlastně v tom vědomí, nebo jako nejenom v mém, ale jaksi ve vědomí všech bytostí, tak když se to představíme jakoby úplně k tomu základu, tak vlastně se dostaneme do pohledu, kde vlastně není vůbec žádný čas. Jako před životem, nebo aby mohl být nějaký život, tak je k tomu potřeba čas. Jo, a ten život si představujeme jako něco, že se jako, že probíhá nějaká výměna informací, výměna prostě impulzů, zážitků, a což znamená, že už jsou nějaké, jaksi, existují nějaké sformované bytosti, které mají nějaký tvar, teď už jako, nezáleží na tom, jako, v jaký hmotě a tak podobně. Ale život je jako nějaká interakce bytostí, které něco prožívají. A takže ten smysl života vidím v tom prožitku. Sám o sobě. Jako ve výsledku život dává smysl sám sobě. Jo? Jo, když se podívám na otázku života jako z hlediska toho nerozlišeného vědomí, které neprožívá nic, které nežije, které jenom je, tak to nerozlišené vědomí se jako rozhodne, že chce prožít nějaký život, což znamená, že pomocí svého, že to své vědomí nějakým způsobem rozdělí, že jo, tady se dostáváme třeba k různým výkladům, který jsou třeba součástí různých buddhistických nauk a podobně, kde jako lze najít nějaké podobnosti. A takže jako, jo, tam se asi jako líp nebo obecně nic odpovědět nedá. Jako smysl života je v prožívání. A teď to prožívání může mít jako velmi různorodé formy. Ale pokud nechci jaksi být to nerozlišené vědomí, které neprožívá vůbec nic, tak abych se jako nenudil, tak jsem si vymyslel život. Skrze který poznávám svoje různé možnosti a skrze které můžu něco prožívat. Já si tady znovu nenudím poznámky. Ty jsi tam dal takovou vstupnou poznámku, že v té největší obecnosti, ale já se ptám na největší konkrétnost. Jaký je smysl konkrétně, jaký ty vidíš smysl života? A ty jsi to tam řekl, že vlastně vidíš smysl života v prožitku a že vlastně život dává smysl sám sobě. No ano. No jasně. A tím to vlastně můžeme zhrnout, teda uzavřít. A tady na to se asi ptát nebudu, to by se zbytečně zavřeli. To je potom na filozofickou debatu, co to vůbec to nerozlišené vědomí je, to si myslím, že sem vůbec nepatří. Tak dobře, pokračujeme dále. A to už se dostáváme poslední, mnou připravenou otázce. Jak chápeš slovo Bůh? A jestli v nějaký ten obraz, který za slovem Bůh si vytvořil během života, jestli v to věříš, nevěříš, nebo jaký k tomu vlastně máš vztah? Ano, velmi dobře si začal, jak chápeš slovo Bůh. Protože existuje jako jakékoliv slovo, je naplněn nějakým významem. S tím, že ty významy, když se podíváme jak na jednotlivce, tak na různé kultury, které jsou na světě
tak ten význam bývá dost jako různorodý. Přesně tak. No a takže ono to bylo tak, že já jsem, že zase, když se na to podívám, ten vývoj chápání tohohle stavu třeba od mládí, tak se s tím obecně setkáváme tak, jako že zvenčí. Jo? Že to není tak, že jako my někoho hledáme, jo? Ale že nám někdo jako začne někdo zvenčí říkat, jako je tady nějaký bůh, který je nějaký takový a dělá tohle, tohle. A samozřejmě v naší společnosti je to spojeno s křesťanstvím, takže pochopitelně tady většinou setkáváme s tím, jak křesťanské náboženství vidí toho Boha. A já jsem teda nevyrůstal v prostředí, kde by to náboženství nějak bylo v podstatě, jako, takže jsem se s tím zas tak jako nesetkával, zas tak jsem se s tím jako nemusel zabývat už v nějakém mladším věku a nemám z toho naštěstí teda různá traumata, jak jsem se to později vysledoval, že to se tak se lidem jako stává. Mm-hmm. Takže jsem k tomuhle jsem mohl naštěstí přistupovat velmi svobodně a taky jsem jaksi záhy zjistil, že v tom našem světě existují značně odlišné názory, než to, co prezentuje křesťanská církev. Mm-hmm. A nějak si právě upoutali názory. No já budu velmi konkrétní. Ideálně. To bylo zase ty období, dejme tomu třeba mezi 20. a 25. rokem, kdy jsem jaksi se zabýval různou literaturou na tohle téma. A nejlépe mi sedly jaksi výklady, které byly vyjmenou jako několik jmen. Jako první mě napadá Timothy Leary, který byl jaksi americký psychedelický guru, jak se mu říkalo. A ten jaksi publikoval poměrně hodně o tom, jaké dělali výzkumy vědomí pomocí psychedelických látek a podobně. A ono opět to, oni se tenkrát dostali zase k různým východním naukám, opět teda zmíním buddhismus, protože z toho, co je jaksi dostupné, jaksi tak nějak jako všeobecně, tak tam je to tomu, jako z těch oficiálních velkých náboženství, a to má asi nejblíž tomu, co vnímám jako skutečnost, co vnímám jako pravdu. Co znamená, že vlastně se dostaneme k té předchozí otázce, že není žádný jako bůh, jako osoba, jo, která by nějakým způsobem třeba ovlivňovala něco tady na tom světě. Ale že je tam nějaké všeprostupující vědomí, které je propojené se vším, jo, že jaksi i ten svět, i celý vesmír, to jsou vlastně jako jaksi konce toho jednoho celku. Mm-hmm. A v každém případě, že teda Bůh není něco, co je mimo mě, že jaksi všichni jsme součástí toho jednoho, což je například jako postoj, který je od toho křesťanství velmi jako odlišný, protože tam jako lidi vnímají Boha jako někoho, kdo nás bude soudit, kdo nás nějakým způsobem soudí a prostě může třeba nějakým způsobem zasáhnout do našeho života. A tak já si to představuju trochu jinak. Já to vnímám tak, jako že já a Bůh jsme jedno. Takže prostě tím, jak já žiju, tak Boha projevuji.
A samozřejmě kdokoliv další, pochopitelně. Takže ve výsledku bych tu videu ani nepotřeboval. Není to slovo v podstatě. Stává se to v mém životě jaksi zbytným. Velice zajímavé tvrzení. A samozřejmě potom se můžeme jaksi podívat na to, jak se sem vůbec ty myšlenky a ty ideologie a ty jednotlivé náboženství, jak vznikly, jak fungují. To bychom si klidně mohli, ale to s touhle otázkou vůbec nesouvisí. No tak děkuju moc za velice široké odpovědi na otázky. A jsi první, s kým jsem to zkoušel, takže myslím si, že jsme zvládli všechno. Tak fajn. Třeba to bylo pro někoho příjemné.